V rámci přirozeného procesu práce s mozkem ve spaní, sebereflexemi nebo EFT dochází ke změně interpretace vzpomínek. Levin, Lipton i Dispenza předkládají důkazy, že zážitek, který prožívá více lidí najednou, za nějaký čas každý z nich interpretuje jinak a i daná osoba v různém čase ho interpretuje jinak. Takže svými světelnými prsty vstoupíme do mozkových částí amygdala a hypokampus. Amygdala dává zážitkům emoční nálepku. Takže jsme na něco, kdysi kdesi, s kýmsi, reagovali určitou emocí. To znamená určitou chemii. Ta chemie buď byla vyplavena, anebo někde uvízla a způsobuje nám potom srusty. Můžete si je najít v různých částech těla. Jsou to, vypadá jako celulitida, taková lana nebo kuličky uvnitř. Jsou tam zapozdřené emoce. Takže vstupujeme léčivýma rukama do amygdaly a hypokampu. Následně potom skrzně i ze zhora do hypotalamu, nejstaršího mozku, a hypofýzy. Tím zpracováváme zážitek v naší minulosti a dáváme mu novou nálepku, nové vyhodnocení. Kámen obsidián vám s tím taky pomůže, protože vytahuje zážitky, zejména křivdy z vašeho těla a především z beder a z močového měchýře. EFT vám potom dává do pohybu energii a abyste uvolnili energii hlavy, 6. a 7. čakru, uchopte tu hlavu a pohybujte povázkou, to je blána, aby se oddělila od svalové vrstvy a aby kostní tkáň a měkké tkáně byly uvolněné bez srůstu, trigger pointu a uvízlých emocí. Takže osvobozujeme 7. čakru, kterou přichází blaženost, víra, a 6. čakru, což jsou naše hormony, neurohumorální řízení a současně napojení se na naše přátele. Potom se dnešním já podíváme na naše minulé já a přehodnotíme vzpomínky a hlavně dáme vědomý příkaz mozku, dávám vědomý příkaz mozku, povolávám ducha na samonápravný systém a nastavuji změnu interpretace vzpomínek. Tím pádem se vám může ulevit, můžete odpustit, proběhne nějaký proces. Děkuji mému tělu a buňkám, že mi pomáhají.